Tak, takže já vás vítám teda na dalším bodu programu, což je valná hromada spolku OpenStreetMap Česká republika. Letos to de facto musí proběhnout čistě z důvodu toho, že to je povinnost ze zákona, aby aspoň jednou ročně proběhla valná hromada. Nicméně bychom to teda rádi využili k tomu, nebo já bych to rád využil k tomu, abych vás seznámil s tím, co teda se vlastně stalo, nestalo, podařilo a jaká je situace, jak to vypadá. Takže ještě jednou pro záznam, teda běží prezenčka, takže ty, kteří jsou členy spolku, tak poprosím, aby se zapsali, ty, kteří nejsou členy spolku, tak naopak poprosím, aby se tam nepsali. Tak, před zhruba rokem, myslím, to bylo 17.11.2018, tak na minulým State of the Map, tak bylo rozhodnutý o tom, že se založí spolek do rady spolku s tříletým funkčním období, to znamená, zatím nemusíme řešit, tak byl jsem zvolený já, Marian Kiral a Jakub. A v tomhle tom složení jsme vlastně vyřešili následující kroky, které jsou vidět. Takže na webu je nějaká stránka, kde na OpenStreetMap.cz, kde je sumarizace základních informací o spolku, to znamená, spolek je zapsán v krajském soudě v Brně, v spolkovém rejstříku, máme tady nějakou spisovou značku a hlavně máme IČO, čímž jsme se vlastně de facto, respektive de jure, stali právnickou osobou a to byl vlastně teda jeden z důvodů vzniku spolku. Sídlo spolku je v aktuální době u nadace partnerství na Udolní 33 v Brně s tím, že řešíme tady s Tomášem Novotným změnu na nějakou jinou adresu v Brně, protože tady za to musíme platit nějaký peníze, zatím teda vyřešený nějak jako domluvou jinak, ale kdyby to mělo být dlouhodobě, tak by to prostě musel spolek platit, což jako není úplně cílem. Takže to je v jednání, pokud to dopadne, jakože snad ano, tak by to do konce roku se ještě mělo upravit, aby se to vlastně už od příštího roku neřešilo. Na druhou stranu, když jsme to s tou nadací partnerství tenkrát domlouvali, tak se ukázalo, že když by byl prostor, respektive lidský potenciál na naší straně, tak by s nimi mohly být asi docela zajímavé projekty, protože oni se starají třeba o asi všechny nebo drtivou většinu vinařských stezek na Jižní Moravě a podobně. Takže k ním mají veškerá data, jsou ochotní je poskytnout a tak dál a tak dál. Angažují se v různých těch místních značeních, místních naučných stezkách a podobně. Ale jako spíš to stojí to celé na tom, že jako z naší strany tam není prostě kapacita na tom, aby se tomu někdo věnoval. Takže to je, co se týče toho sídla. Za tu dobu tam kromě nějakých formálních papírových pošt, tak v podstatě a nějakého spamu pro Mariana od Google, tak tam v podstatě dorazila asi jediná pošta a to bylo, co Mirek vlastně vyřešil s těma jeskyňářema, tak to posílali jako papírově nějak, což na druhou stranu jako je fajn mít jako v ruce papír. Takže je vidět, že teda ten spolek v tomhle tom nějakým způsobem má nějaký smysl a že nějakým způsobem zafungoval. Kromě toho teda existuje nějaký e-mail spolek@openstreetmap.cz, který aktuálně směřuje vlastně na členy rady, takže někdo z nás to přečte a řeší. Taky už na ten mail přišly nějaké věci, teď úplně si nespomenu, co to bylo, ale vím, že nějaké věci jsme takhle řešili, buď se to předalo jenom jako kdyby do Talk.cz, když to bylo reálně na komunitu. Visí tam nějaká nabídka na nějaký příspěvek, snad i pravidelný ze strany firmy, která provozuje nebo která vyvíjí Locus, Ansam Software mám pocit, nebo tak nějak, nevím přesně ten název formální, s tím, že čekají na vydání nějaké nové přelomové verze, která má mít spojený nějaký jako jiný systém financování a tak dál, takže vždycky se s nima jako jednou za čas spojím, zatím to nějak odkládají, ale teoreticky by mohl mít spolek nějaký jako zajištěný nějaký pravidelný menší příjem jako z této strany. Jedna z těch důležitých věcí, aby jsme mohli začít fungovat z hlediska těch dalších úkolů, tak bylo zajištění účtu, aby jsme mohli řešit finance. Takže je transparentní účet, když se na to kliknete, tak se dostanete přímo na web FIO banky, kde vidíte teď teda pohyb za poslední dobu minimální, ale když tam dám za poslední, co vlastní,
Leden, to je jedno. Tak jsou tam vidět v podstatě jak to, že veškeré vstupní finance nebo veškeré příjmy, tak jsou vlastně v současné době z členských příspěvků. Spolek má v současné době 19 členů, to znamená ten příjem, což tady je vidět, tak byl 1900. A za ten rok 2018/19, to znamená od konference po konferenci, tak vlastně byly jediný dva výdaje, to znamená byla prodloužena na platnost domény OpenStreetMap.cz, které končila platnost a byla nějaká částka převedena na kredit pro provoz virtuálního serveru, na kterým ta doména běží, to znamená ten web a maily a tady ty další služby. Takže to je účet. Jsou samozřejmě na webu dostupné platné stanovy ve formě, v jaké byly podepsané na té ustavující schůzi. Takže v okamžiku, kdy bude potom potřeba řešit jejich změnu, tak to musí proběhnout na valné hromadě s účastí větší, než něco ve stanovách je definováno. Je tady teda nějakým způsobem odkaz na Radospolku a vlastně bylo dohodnuto na konferenci Talk.cz, že spolek bude používat stejné logo jako komunita, což je v podstatě tady to, co vidíte, což je něco, co kdysi někdy dřív vytvořil Pavel Zbytovský. Odpovídá to zvyklosti log většiny místních nějakých komunit lomeno spolků, to znamená, je to stejný logo OpenStreetMap a v té lupě je vlastně národní mapa, národní vlajka, pardon. Tak. Když se ten spolek zakládal, tak tam bylo několik důvodů, proč to udělat. To znamená, co se týče převzetí nehmotného majetku, tak domény byly převedeny. Byla převedena doména OpenStreetMap.cz od Michala Grézla a byla převedena doména osmap.cz od Krakonoš, Vladislav Láska, ano. Takže ty jsou v majetku spolku jako takového a já jsem vlastně byl původně jako vlastníkem nebo fakturačním kontaktem, nebo jak to nazvat, pro tu VPSku, takže tam je to taky převedeno na spolek, tak aby faktury byly vystavovány na spolek a šlo to provést účetně. Co asi je dobré zmínit, tak tím, že spolek je právnická osoba, tak samozřejmě vede účetnictví a tím pádem prostě jako musí fungovat v nějakém jako rozumném režimu. Naštěstí se nás netýkají EET a podobné srandy, ale prostě příjmy musí být nějakým způsobem, nejde to jako říct, tady jsou prachy, výdaje prostě musí být podloženy dokladem a tak dál, což v zásadě zatím nebyl žádný problém, asi ani by být neměl. Takže to byl jeden cíl, který se teda povedlo splnit, povedlo se ten spolek založit. A potom teda druhý cíl, na kterém teďka nějakým způsobem aktuálně se pracovalo v poslední době, tak získání teda podpory od nadace OpenStreetMap, kdy je nějaký proces toho, jak se stát lokálním chapter. Jsou k tomu nějaký papíry, nějaký formuláře, které jsou vyplněné. V rámci toho vznikly i překlady jak stanov, tak nějakých dalších dokumentů, takže ty jsou k dispozici i pro nějaký jiný účely, když by bylo potřeba do angličtiny, jak to říct, oficiální nebo jako kdyby závazný, jsou to normálně to, že jsme to my přeložili, ale pro ty účely nadace by to mělo být v pohodě a předpokládám, že pro běžný jiný účely taky. Takže to je vlastně asi shrnutí toho, co se dělo. Zároveň teda se je vypracovaný a proběhl nějaký proces toho, jak se do spolku přihlásit, to znamená, je nějaká přihláška, nějaký proces, jak to probíhá, když se někdo chce přihlásit. Zároveň vlastně na základě stanov je členství všech stávajících lidí platný do, to teď není úplně jako evidentní, ale minimálně do příští valné hromady, respektive na příští valné hromadě budou moct hlasovat ti, kteří zaplatí další členský příspěvek potom za rok 2020, což samozřejmě po přelomu roku dáme nějaké informaci. Bude to fungovat úplně stejně, změní se tady rok, částka zůstane, pokud bychom my neschválili jinak, ale nevidím v to úplně já osobně důvod. Oficiální statut začíná chvíli, kdy přijde ta platba. Oficiální statut toho člověka, oficiální statut je při schválením přihlášky. Přihlásit vlastně ani nedávno vědět. Tak to se obávám, to se omlouvám, to jsem měl pocit, že jsme nějak komunikovali, protože v té době, jak těch lidí se komunikovalo víc, tak je možná se na to zapomněl, to jsem řešil já. Každopádně jsem dával jako lidem obecně vědět, že teda jako kdyby to bylo akceptováno a že mají poslat platbu.
protože ten proces je takový, že v podstatě se vyplní přihláška, ta se odešle, rada spolku ji schválí, což v podstatě je formalita pro případ nějaké jako toho, že by se, já nevím, tady ozvalo 100 lidí z indické firmy. Ne, člověk se stává členem tehdy, když rada schválí jeho přihlášku a na valné hromadě může hlasovat, to znamená je stále členem, pokud v tom daném roce kalendářním má uhrazenou členský příspěvek a samozřejmě předtím byl členem, což vyplývá ze stanov. Jak tam byly ty body, tak tam je teda bod, že je schválen, že je členem a informován by tam mělo být ideálně. Všechny se, omlouváme se za to, jakoby informovali jsme fakt všechny, to je nějaký lapsus jednotlivý, doufejme. Říkám, ona ta informace proběhla v tom smyslu, že vlastně byla schválena přihláška a posílala se mail nebo něco, no v podstatě mail, jako přihláška je schválená, můžete poslat platbu, protože samozřejmě předtím se jako platba neposílala. Takže jako vím, že my jsme to řešili nějak, jako to trvalo díl, protože my jsme ještě neměli hotové ty přihlášky a ty procesy, takže možná díky tomu to vzniklo, říkám, za to se teda fakt omlouvám, ale jako běžně ten postup je takový. Tak to je procesně, že jo? Asi tak by to nejasný. Jo. Pro příště, abyste vlastně věděli, jak to máte zprocesovat. Jo. Tak potom teda ještě jedna věc, která je důležitá u té přihlášky. Aktuálně je to tak, že buď samozřejmě se dá doručit jako kdyby originální podoba, ať už teda osobně nebo klasickou poštou. Je možné použít kvalifikovaný elektronický podpis, protože tím je zajištěno, že prostě je tam jako provedena nějaká kontrola identity a tak dál. To je z právního hlediska, je to v pořádku. Máme vlastně tam i ve stanovách nějakým způsobem zakomponováno, že pro pozdější hlasování, pokud v té přihlášce je uvedený nějaký PGP klíč, tak na pozdější hlasování na valných hromadách je možný použít tady tu elektronickou podobu. Zase ten exaktní proces zatím nebyl jako kdyby definován, protože k tomu ještě nedošlo a v podstatě tentokrát asi ani nedojde, protože jako hlasovat nebudeme asi úplně, no možná vlastně budeme. Takže to možná pak dáme dohromady a doladíme, aspoň teda to bude nachystaný. Tak, takže to je, co se týče toho, co se dělo a toho, co je nějakým způsobem nachystaný. Takže z té valné hromady samozřejmě potom vznikne nějaký zápis, který se přikládá, pokud si to dobře pamatuju, i u těch spolků na rejstřík. Takže já jenom z hlediska tady těchto formalit, aby jsme to pak mohli dát dohromady, tak valná hromada je usnášení se schopná, protože tady je nadpoloviční množství členů. Požádám vás, jakožto jeden ze svolavatelů, jako z rady spolku, aby jsme zvolili předsedajícího schůze, což je zase nějaká formalita daná zákonem. Je jedno, kdo to bude, takže pro jednoduchost navrhuji, abyste zvolili mě. Poprosím vás, abyste teda to odsouhlasili. Zvednutím ruky, tak nadpoloviční většina, dobrý. Byla vyhotovena listina přítomných, kterou jste teda nějak podepsali a doufám, že někde skončila. Jo, v koši na konci, dobrý. Jenom teda prosím vás počítejte, že tam je 10 a více podpisů. Je, dobře, děkuji. Tak, já jsem vás teda informoval o tom, co bylo všechno udělané. Skvělý, děkuji, takže tohle to proběhlo. A tím v podstatě může být ta valná hromada uzavřena. Vzhledem k tomu, že jsme do toho bodu záměrně dali nějakou možnost jako různých věcí, tak pokud máte něco, co chcete, aby zaznělo v zápise, nebo aby bylo uvedeno v zápise z valné hromady, tak teď je možnost se ozvat a říct. Pak to formální valnou hromadu ukončíme a pak samozřejmě můžeme dál diskutovat o nějakých věcech dalších ohledně spolku. Takže chce někdo něco, aby bylo v zápise z valné hromady, nějaký bod nebo něco uvedeno? Tak, nikdo není pro, zamítnu to. Dobře, takže tímto teda oficiálně ukončují valnou hromadu. My s ní samozřejmě nachystáme nějaký ty papíry, zápis a tak dál, dáme na rejstřík všechno, co je potřeba. Tím máme splněnou zákonnou povinnost pro tento rok. A nahrávat asi můžeme klidně dál.
Teď teda otázka je, už mimo zápis valné hromady, jestli máte nějaké jako náměty, návrhy, otázky z hlediska příštího roku, co by se mohlo, mělo a kdo to udělá, když teda jako, protože samozřejmě jako se by se mělo, je pěkný, ale je potřeba i to. A ještě asi teda na mikrofon případně, nebo tady to zahulákej. A ještě než bude náměty a tak dál, tak jenom chci říct, že minule jsme na tom diskutovali před rokem a jako radši to zopakuju víckrát, že účel toho spolku není jakoby dělat všechno, že prostě komunita běží tak, jak běžela předtím, že ten spolek se bude používat tam, kde se to prostě hodí. Ale není to žádná jako instituce rozhodovací nebo autoritativní nebo něco takového. To bych minimálně já nerad a věřím, že mluvím i za kluky. Jo, takže aby to nedopadlo tak, že díky tomu, že je spolek, tak tím pádem všichni přestanou cokoliv dělat a budou čekat, až to třeba udělá někdo z radních, tak to není. Ale samozřejmě my s Marianem budeme pokračovat v tom, co děláme. No ještě, samozřejmě. Že jako hlavní účel je prostě nastavit ty procesy, které třeba tady je nějaká chyba, tak rozběhnout to dobře tak, aby to potom mohlo prostě 20 let běžet podle nějakých rozumných regulí a nerozbilo se to při prvním nějakým jako problémečku, který může nastat. No. Já mám jako v plánu jako používat OpenStreetMap jako záštitu, když jako se snažím teda vyrazit jako ty data z některých těch jako firm, takže to je jako můj plán jako na příští rok. Letos ti jeskyňáři, neúspěšně ředitelství silnic a dálnic, kterým bych se chtěl vrátit, takže to jako je můj plán jako s OpenStreetMap jako s spolkem. Jo. Jako já jenom štít jako Já jenom připomenu, že vlastně, doufám, že to řeknu dobře, když tak asi Majka mě snad opraví, že v rámci té České pošty byla vlastně nějaká taková jako obecnější snaha nachystat nějaké jako šablony postupů, dokumentů a tak dál, což jako proběhlo. Přiznám se, že nevím, do jaké míry se to aplikovalo, ať už teda u té České pošty, nebo do jaké míry se to třeba využil u těch jeskyňářů. Každopádně možná by nemuselo být úplně od věci, klidně i třeba na ten web toho spolku, tak nějaký jako 2-3 věty o tom, že něco takového je, tak dát, dát dohromady. Jo. Takže říkám, tohle proběhlo, jestli k tomu Majka řekne nějakých pár slov, bude to fajn. Tak já k tomu vlastně jenom stručně, protože musím přiznat, že my jsme tak dlouho o tom meditovali, až mi začala, nebo respektive až jsme se dostali do sezóny, jo. Takže já jsem to zase odložila a začnu zase teďko, až mi bude venku zima. Připravený to je, připravený jsou nějaký jako šablony takový, když budeme chtít požádat někoho o data, tak je tam připravený text toho, jak to z nich chceme slušně vyrazit. Je tam připravená šablona i toho souhlasu, protože já vycházím z toho, že zkrátka musíme jít pro ty případné firmy cestou nejmenšího odporu, že jim to musíme všechno naservírovat tak, aby oni jenom řekli, jako data dáme nebo nedáme, a sami s tím měli co nejméně možný práce. Takže tohle to připravený je a teďkon, až opravdu už nám zase začíná studeno a neútolno, tak já začnu obesílat, v plánu byly takový ty kópy, já nevím, Alberty, že si od nich vyžádám souhlas s tím, že začnu, a banky, s tím, že začnu po nich chtít souhlasy s otvíracíma hodinama třeba, co mají. Jo? Protože poměrně dost těch dat, když se nebudu dívat na to, jestli je můžu nahrát do databáze nebo nemůžu, tak se k ním dá dostat. Jo? Navíc ty data jsou v takové formě, ke kterým se dokážu dostat i já, co by technicky méně zdatný člověk. Jo, takže některý to mají jako přímo už rovnou připravený, takže třeba mají
mají ty data rovnou třeba v nějakých třeba i Exceli nebo něco takového. Jednota v jižních Čechách má zase udělané stránky, ze kterých to jde skrepovat, jo? Že v podstatě jako od nich potom my nepotřebujeme nic moc navíc, my od nich chceme jenom to, jako ať nám kejvnou, že to vzít můžeme, že to můžeme nahrát. Jo. Mimochodem dobrý tip, který mám taky ve své frontě, jsou ty telefonní budky, protože nevím, jestli jste zaregistrovali, minulý měsíc začal, jak se to jmenuje, Telekom dneska, nebo co to je? Autu, tak že bude rušit hromadně budky, dostali k tomu svolení, takže nechají budky jenom ve vesnicích, kde je méně jak 2000 lidí, což by se mimochodem dalo hezky asi vytáhnout přes overpass. Takže jako minulý měsíc začali a říkali, že někdy do ledna jako by to mělo být všechno jako zrušené, takže ve městech. Takže oni mají na svých stránkách exportu, už jsme jako řešili asi před rokem, takže který je ale jako v mnohem dezolátnějším stavu než Česká pošta, takže tam to bylo úplně odtržený od reality. Oni, jestli můžu, tak ty budky mají ještě jednu menší varu na kráse, protože v tom souboru, který uvádí, tak nejsou všechny telefonní budky, ale jsou tam jenom ty, které ze zákona musí provozovat. Jo. Oni mají... Jsou tam věci, které jsou dávno zrušené. Přesně. Oni mají povinnost udržovat telefonní budky. Toho je ještě nikdo nezbavil. Přesně, v těch obcích do nějakého počtu obyvatel. A nad to se vždycky některé obce dohodly, že zkrátka tam bude ta budka. Jo. Takže nelze říct, že jako obec nad 2000 obyvatel, že nebude mít budku. Ne, bude jí mít, ale ta obec jim za to platí. Jo. Ještě jenom teda doplním informace, co se týče těch budek, teďka úplně aktuální. Ozval se mi člověk, že ho na něj odkázali mapy.cz, který provozuje primárně teda v Praze, ale to i někde jinde, knihobudky.cz, mám pocit, že ten web je, kdy právě tady tyhle ty opuštěné nebo rušené budky předělávají na takové ty jako venkovní nebo pouliční, nebo jak se tam česky jmenuje správně, knihovny. A má zájem právě jako kdyby ty data jejich, těch předělaných knihobudek, dostat do OSM, takže řešíme, jakože teda se musí právě nějak ošetřit a tak dál. Nicméně jako navazujete tady na tohleto. Jo. Dobrý, takže to jenom teda tohle. Já potom teda možná bych tě, Majko, poprosil, jenom když jsme teda na to narazili, jestli bys třeba nachystala nějaké jako dvě věty, které bychom tady někde mohli dát na ten web, ať je to někde, kde se na to dá odkazovat, kde v podstatě bude primárně odkaz do toho repozitáře, kde jsou ty šablony, jo, jenom prostě, jako to není jenom v repozitáři, ale ať se to dá jako na ten web, že teda. A aby byl nějakým způsobem to natáhnout, aby opravdu to byly i pro nás šablony, které se dají jenom vzít. Jo, ale říkám, teď doklepat pár dát. Teď mi šlo o to, jako dát to třeba sem na ten web tomu spolku, jo, no. Že prostě jako v případě, že chcete od někoho žádat data, prosíme, jako ozvěte se nám, máme nachystané šablony, víme, jak to udělat, protože podle mě nejhorší možná jako scénář tady v tom je, když někdo jako z nadšení se o tohle snaží a udělá to špatně, tak potom jako znovu tam jít a snažit se to udělat dobře jako je strašný problém. Jo, takže proto je dobrý, aby se to udělalo hned na poprvé tak, aby to jako nenaštvalo, aby ten souhlas byl právoplatný, visty, teď, co to bylo? To byly ty body záchrany. Jo, body záchrany a případně, aby třeba se komunikovala i nějaká zpětná vazba, jako, že to má smysl, nemá smysl a tak dál. Takže ty podle body mě záchrany, jako... jestli můžu do toho skočit, ty body záchrany by byl možná dobrý typ popřemýšlet, co s tím, jo? Jestli je neprohnat zase. Mám to tak jako lehce v hlavě, ale právě jsem to spojoval trošičku tady s tím, no. Že by se to... Takže tady odkaz plus, já bych navrhovala teda hodit odkaz přímo do toho. Ono je to na Wikipedii dost nepřehledný, ale přímo do toho popisu, jak mají importy probíhat. Jo, klidně.
jako čím na více místech to bude, tím líp. Nějak během těch dne 14. V klidu to zas úplně tak to nehoří, když to spalo pár měsíců. Jenomže tohle je vlastně jedna z těch rolí, kdy ten spolek může jako trochu nebo více pomoct. To je otázka asi, koho člověk žádá. Dobrý, takže to bylo tohle. K tomu jenom říct, já si myslím, že je dobrý tenhle ten papír mít podepsaný, když někde se ti podaří. Taky z toho důvodu, že se tam můžou protočit lidi. Přesně tak. A někdo nebude nic vědět a tak dále. Takže prostě bohužel nějaký jeden papír nám může potom zachránit spousta starostí v budoucnu. Ono ani tak podle mě totiž ve výsledku nemusí tady v těchto případech jít o to, že nám někde jako zmizí tři pobočky něčeho, ale spíš toho, že bude muset jako 10 lidí půl roku se s někým dohadovat, jako co se dělo a s právníkama a tak dál, takže jako to si myslím, že je to hlavní. Ještě jedna věc, co jsem chtěl jenom, aby tady zazněla, na ten příští rok, potažmo teda prostě v budoucnu nějaké bližší. Pokud by, nebo tak, teď momentálně je to tak, že ty příspěvky, které jsou, to znamená těch 1900 ročně, tak zhruba plus minus, respektive je tam nějaký přebytek drobný, tak stačí, chvíličku, stačí na ten provoz těch domén plus ten hosting a tak dále, který je relativně levný, protože toho moc nepotřebujeme, ale není tam nějaká jako možnost financovat cokoliv jako dalšího většího. Účetnictví bude bezplatný, to mám domluvený. Jo. Tak, to je dobrá. A jako možná za flašku, ale pro spolek bezplatně. A takže jenom jsem chtěl říct to, že v okamžiku, kdyby tam nějakým způsobem peníze k dispozici byly, tak si myslím, to možná by potom mohl nám nějakou zkušenost říct Martin ze Slovenska, že by nebylo od věcí nechat udělat nějaký jako banér, ať už jako takový to, ten roll-up nebo něco, ale v okamžiku, kdy prostě někdo z české komunity pojede kamkoliv na nějakou akci, kde bude mít nějakou přednášku, cokoliv, tak prostě tam má co postavit, nebo kdyby tam prostě chtěl něco rozdávat, tak prostě, když tam dáte nějaký banner, tak máte u čeho stát, je jasný, jako ty lidi mají k čemu jít a tak dál. Jo. Takže to je jenom takový jako návrh, nicméně to je otázka jako nějakých jako malých tisíc to nechat jako zrealizovat, takže to není úplně jako zadarmo, ale myslím si, že by to nemuselo být úplně od věci něco takového mít. Jo. Předpokládám, nebo vím, že tenkrát jste měli jenom jako plachtu, že to bylo asi jako jednodušší. Auta, mm-hmm. Dvere, a potom už také malé reklamy, předměty, jasně. Nálepky, jo, jo. Jo, třeba ty nálepky, to asi taky nemůžu, to tenkrát Pavel Zbytovský kdysi nechal vyrobit někde jako zadarmo tunu nálepek, pak to různě rozdával a to možná taky není úplně jako marný, že prostě je to vlastně to, jak ta, nebo ten spolek, který má to financování jako formální, tak je schopen jako podporovat komunitu tím, že když někdo z komunity je ochoten někde něco udělat pro propagaci, ať už českýho nebo celého OSM, tak prostě tam může být nějaká takováhle drobná podpora. No. Jo, tak, no. Já jsem se chcel spýtať na komunitu na Slovensku, ale už bylo povedané, že Martin je zo Slovenska, takže asi to bude správná osoba. Martin je přímo, pokud vím, tak nevím, jak to je status předseda nebo něco z spolku FreeMap.cz. Tajemník spolku FreeMap.cz, takže... V podstatě já súkromně robím z OSM už pár rokov, mám vlastný server postavený. A takisto nejaké projekty a toto, čo bolo povedané vlastne po obede o tej Českej pošte a tak ďalej, je to celkom zaujímavé. Ja som robil napríklad mapovanie slovenských BTS-iek, čiže mobilní operátory, kde majú vykrývače a tak ďalej. A v podstate zaujala ma tá časť, že stať sa členom spolku alebo komunity na Slovensku. Takže... Tajemník je tajemný, tak to má být. Zřejmě po skončení se porozpráváme. Dobře, díky. Super, tak jsme rádi, že to prospělo. Dobrý, ještě nějaký nápady nebo něco, ať to máme třeba na záznamu, že se k tomu dá potom vrátit. Pomalu teda, respektive už lehce přetahovat, to je v pohodě, času je v pohodě, takže pokud ne, tak bych to teda tuhle část asi ukončil.